Vyvědla. Takže kamarádi, kamarádky, chcel bych vás privítat na vítání Jary, našem, ne, RCC. RCC, nebudeme to jmenovat, jak to je, je to naše vítání Jary, zkrátka, my to robíme takto, my máme také, nemáme svoje zákony, ale robíme to zkrátka takto, komu se lúbí, tak sem chodí, komu se nelúbí, tak sem nechodí, a že dneska je nějaká akcia někde jinde veliká, hodně lidí se mi omluvilo, že sem nedojdu, dobré. Já jsem mi to zase vysvětlil z druhé stránky, že mají o jednu starost menějky. Nebo keď nejdu sem, tak nemusel se starat, jak půjdu o táto. No. Takže minulý rok nám to nevyšlo, bohužel, bylo špatné počasí, ale tento rok jsme našli nějaké korunky a poslali jsme tam hore, nech nám teda trošku jako toto, no, počasí nám vyšlo. Pri, jako prispejú k tomu, aby nám to tak tady aj čerešňa nám pomaly rozkvítá, takže keď sa chcete pobočka... No, ale hodně pomaly. Mala by rýchlejšie. Tak ty zase po tej už zase moc zboskať nemusíš, ale... Ale a proč? Saká mňa mne, ja už za chvíľu začnem aj vypráviať. Takže... Úplne vyvedem z kontextu. Takže v prvom rade bych chcel vás ako tomu privítať všetkých a chceli by sme to zahájí súťaže a zahájíme to detskýma súťažama, aby tí deti byli podporení týma dospelýma trochu, lebo niekedy deti už majú ako musia ísť pripúšťať kobylky. Ne, tí kobylky ako pripúšťať, ale kobylky musia ísť pripúšťať, takže majú tady také, a keď už sem došli, tak nech trochu si to aj oni vyskúšajú, jak to tady funguje a to. Potom zase nás oni zavolajú do Kobylan na návštevu. Takže začneme to týma detskýma súťažama, takže tady bude hlavná osoba. Povajci dostanete? Umí! Aj povaječník dostanete? No to počkaj, tam by ste sa ťažko dostávali na tí vaječníky, tam na čaj. Všetko, co sa ako jedná ohledne tých súťaží, vám tady Štefi, Veva vysvetlí. To, jak všetko, tak kto chcete, tak tí devčatá, chlapci, kde to tady? Chlapci, čo prihlasovať detská nemusá, áno, toto si to nejak tak zorganizujeme, že keres detská ste tu, tak poďte súťažiť česky. Áno. Vybavené, jasná. Tak isto aj dospeláci, ja povedám. No ja sa nerieš. Dobre, takže... Dneska fajne. Krásne. Tu nemám jače. Ďakujem. Ja mám jajko. A ja mám vajíčko. Ajde. Somráčke. Ja mám dvie. Ja nemusím. A ja pomyslím. Tak proto ja si ty vajíčka nechcel rozdávať, lebo ja bych sa boskal potom a... Mráku. Neboj, vajca nepadajú, sú uvázané, ne? Ďakujem. Dneska to je fajn, já se naperu. Pravou ruku to zavrát člověk, za druhou ruku vyzkoušaj. Vlastně jak patíme. Přesně, na lidské soutěži. Vezmu si to platí. Ahojte. Ahoj. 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 Pozor si daj. Ahoj. Nedívej se na druhého. Opreslov už došel. Nemůžeš. Co? Opreslov už došel. Ještě raz. Krabičku zavrý. Krabičku zavrý. Utrasi to. Pozor daj, neohledaj se, prohraješ. Doprava to daj. Jakube, trošku máš. Doprava, doleva. Však máte velké sírky. Otoči to, to není čepovat pivo, kamaráde, to je makačka toto. To není zase tá za pípu. Rob, doleva, ještě raz, otoč to. Neber to jak hamoťák, pojede, pojede.
Neboj, keď mi jde o tak slepica, tak bude zelená. Ďakujem. To proč je na zemi? To se položilo vo vodní poli. Je tam rastu. Hlavičky na jednu stranu. Čo je to? Unáhaj. Otoč to, zavri krabičku, už kašli na to. Vzdávaj to. Zavri to, program, nevadí. Kontroluj si to. Rýchle, nejdej čas. Rýchle, on to ešte ani nemá zavrieť. Na čau. Čau, Mňoško. Z ktorej strany? Z všetkých. To si má hned pít. Ahoj. Nebavte se. No, jak bychom se mohli. Já mám krásné zelené jajko. Ale tady to máš zelené. To je onaké, máme. Oh my God, mám to vrre. Já jsem se obuzil. A to je to, co mi vadí. Proč? Ahoj, já jsem slovo pro vetro. Jožka, ahoj. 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 Ale určitě. Ahoj.